Audiotéka uvádí audioknihu Skandar a zloděj jednorožců. Napsala Enebel Epstedmenová, přeložila Daniela Orlando, čte Petr Neskusil. Josephovi. Těmhle jednorožcům dala křídla jeho nesobeckost, láska a bezmezná dobrota. Předehra. Kameraman jednorožce uslyšel ještě předtím, než je uviděl. Pronikavý vřískot, zlověstné vrčení, skřípění zakrvácených zubů. Kameraman jednorožce ucítil ještě předtím, než je uviděl. Skažený dech schnilé maso, puch věčné smrti. Kameraman jednorožce dokonce i vytušil, ještě předtím, než je uviděl. Někde v morku kostí mu duněla jejich zahnívající kopita a zděšení pozvol nasílilo, až mu nakonec každičký nerv a každičká buňka radili, ať se dá na útěk. Jenže on musel dělat svou práci. Kameraman sledoval, jak se jednorožci vynořují na vrcholku kopce. Bylo jich osm. Záštiplné stvůry tryskem uháněly přes louku, roztahovali kostlivá křídla a vzlétali do vzduchu. Připomínali střed nezřetelné bouře, zahalený oblaky černého dýmu. Za nimi burácelo hromobytí a na zem, daleko pod jejich strašlivýma nohama, sršely blesky. Netvoři zavili svůj válečný pokřik a osm přízračných rohů prořízlo vzduch. Vesničané se rozkřičeli, a někteří se pokusili utéct. Jenže na to už bylo hodně, hodně pozdě. Kameraman stál na návsi, kde právě přistál první jednorožec. Zvíře frkalo jiskry, hrabalo kopyty a v každém jeho chrčivém nádechu byla slyšet pohroma a skáza. Kameraman točil dál, přestože se mu třásly ruce. Musel dělat svou práci. Jednorožec sklonil obrovskou hlavu a namířil roh, ostrý jako břitva, přímo na objektiv. Krví podlité oči se střetly s těma kameramanovýma a ten v nich viděl jen zhoubu. Tato vesnice už neměla naději. Ani on už jí neměl. On ale vždycky věděl, že ze splašeného stáda divokých jednorožců nevyvázne živý. Jen doufal, že natočený záznam se dostane na pevninu. Protože jakmile spatříš divokého jednorožce, už je po tobě. Muž sklopil kameru a doufal, že odvedl svou práci. Jednorožci totiž nepatří do pohádek. Patří do zlých snů. Kapitola první. Zloděj. Skandar Smith se upřeně díval z postele na plakát s jednorožcem. Venku už bylo tolik světla, že viděl rozepjatá křídla letícího zvířete. Většinu jeho těla zakrývalo lesklé stříbrné brnění a byly z něj vidět jen vytřeštěné rudé oči, mohutná spodní čelist a ostrý šedivý roh. Chlad nového věku byl skandarovým oblíbeným jednorožcem od chvíle, kdy jeho jestkyně Espen McGrathová před třemi lety postoupila do soutěže o pohár chaosu. A Skandar si říkal, že dneska, v letošním utkání, by snad mohli mít šanci vyhrát. Skandar dostal ten plakát před třemi měsíci ke svým třináctým narozeninám. Chodil se na něj dívat do výlohy knihkupectví, představoval si, že na chladu nového věku jezdí on a stával přitom hned za okrajem plakátu, přichystaný závodit. Hodně ho mrzelo, že si o něj tátovi řekl. Co pamatoval, nikdy neměli peněz na zbyt. Obvykle taky o nic neprosil. Jenže on ten plakát hrozně moc chtěl a z kuchyně se ozvala rána. Skandar by kdykoliv jindy vyskočil z postele a byl by bez sebe strachem, že v bytě je někdo cizí. Přípravu snídaně měl obvykle na starosti on nebo jeho sestra Kena. Ta spala v protější posteli. Skandarův táta nebyl líný, to ne. Jenom se mu obvykle těžko vstávalo, hlavně když byl zrovna bez práce. A to on byl už delší dobu. Dneska ale nebyl jen tak nějaký všední den. Dneska se bude závodit. A pro tátu byl závod o pohár chaosu lepší než narozeniny, dokonce i lepší než Vánoce. To budeš pořád čučet na ten pitomej plakát? Zaúpěla Kena. Táta dělá snídani, odpověděl Skandar s nadějí, že to se zvedne náladu nemám hlad. Odvrátila se a otočila se tváří ke zdi. Z podpeřiny jí vylézaly hnědé vlasy. Espen a chlad novýho věku mimochodem dneska nevyhrajou ani omylem. Já myslel, že tě to nezajímá. Taky, že ne, ale... Kena se převalila zpátky a zamžourala na skandara v raním světle. Musíš vycházet ze statistiky, Skare. Chlad má z 25 soutěžících jenom asi tak průměrnou frekvenci úderů křídel. A pak je tady ten problém, že jejich zpřízněný živel je voda. Jaký problém? Skandarovi plesalo srdce radostí, i když Kena tvrdila, že Espen s chladem nevyhrají. Už takhle nemluvila o jednorožcích tak dlouho, že málem zapomněl, jaké to je. Když byli mladší, v jednom kuse se dohadovali, jaký kdo z nich bude ovládat živel, pokud se stanou jednorožčími jezdci. Kena vždycky říkala, že by byla ohňovládkyně, ale Skandar se neuměl rozhodnout. Zapomněl snad, co ses naučil na hodinách líhnutí? Espen a Chladnovýho věku jsou přece zpřízněný s vodou, že jo? A dva z favoritů jsou vzduchovládci. Emma Templtnová a Tom nazáry. Obavíme, že vzduch má proti vodě výhodu. To už se Skandarova sestra nadzvedávala na lokti, protáhlá bledá tvář jí zářila nadšením a světle hnědé vlasy i oči jí plály. Kena byla o rok starší než Skandar, ale byli si tak podobní, že si je lidé často pletli z dvojčaty. Však uvidíš, opáčil Skandar s úsměvem. Espen se poučila z předchozích závodů. Nebude používat jenom vodu, na to je moc chytrá. Loni už spojovala živly. Kdybych já jel na chladu novýho věku, vrhal bych blesky a vodní víry. Kenin výraz se rázem změnil. Z očí se jí vytratil lesk a z koutku úst zmizel úsměv. Spustila loket, znovu se otočila ke zdi a přitáhla si sitě rudou peřinu pod bradu. Promiň, Ken, já to tak nemyslel. Spod dveří zavanula vůně slaniny a připálené topinky. Skandarovi v nastalém tichu zakručelo v břiše. Keno, nech mě bejt, skaré! Ty se nebudeš dívat se mnou a státou na závod? Zase žádná odpověď. Skandar se oblékl v raním pološeru s hrdlem staženým zklamáním a pocitem viny. To, kdybych já jel, neměl říkat. Povídali si jako kdysi předtím, než Kena šla ke zkoušce zlíhnutí a všechny sny se jí zhroutily. Skandar vešel do kuchyně za zvuků prskání smažených vajíček a přímého přenosu nadcházejícího závodu, vyřvávajícího na plné pecky. Táta se skláněl nad pánví a pobrukoval si. Když uviděl Skandara, celý se rozářil. Skandar si nevzpomínal, kdy ho naposledy viděl se usmívat. Pak táta trochu protáhl obličej. Kena zatím nic? Ještě spí, zalhal Skandar, protože mu nechtěl skazit dobrou náladu. Letos to asi bude těžko zvládat. První závod od. Skandar si to uměl doříct sám. Byl to první závod o pohár chaosu od loňska, kdy Kena neuspěla u zkoušky zlíhnutí a ztratila veškerou naději, že bude někdy jezdit na jednorožci. Problém byl v tom, že táta se nikdy nechoval, jako by složení zkoušky zlíhnutí byla nějaká vzácnost. Měl tak rád jednorožce, že zoufale toužil potom, aby na nich jezdilo jedno z jeho dětí. Prohlašoval, že se tím všechno vyřeší. Potíže s penězi, jejich budoucnost, jejich štěstí. Dokonce i dny, kdy se nemůže vyhrabat z postele. Jednorožci jsou konec konců kouzelní. A tak Keně od jak živa tvrdil, že zkoušku udělá. A potom se jí podaří otevřít dveře ostrovní líhně. Že její jí souzeno jedno z jednorožčích vajec zamknutých uvnitř. Že by na ní máma byla pyšná. A moc tomu nepomohlo, že na základní škole v Christchurchské ulici v Margate šlo keně líhnutí vždycky nejlíp ze třídy. Její učitelé říkali, že jestli se někdo dostane na ostrov, tak Kena Smithová. A ona pak propadla. A táta teď Skandarovi už měsíce opakoval totež, že je možné, pravděpodobné, dokonce i nevyhnutelné, že se z něj stane jezdec. A Skandar chtěl ze všeho nejvíc na světě, aby to byla pravda, přestože věděl, jak je to mimořádné. A přestože viděl Kenu loni tak zklamanou. Ale letos si na řadě ty, viď? Táta mu umaštěnou rukou prohrábl vlasy. Takže, když děláš topinky, nejlepší je... Skandar během tátova výkladu přikyvoval, jak bylo třeba a dělal, že neví, jak se smaží topinky. Jiným dětem by to mohlo lézt na nervy, ale Skandar měl prostě radost, když si s ním táta vítězně plácl, protože se mu topinky povedly dokonale do křupava. Kena nepřišla na snídani, ale tátovi to zřejmě moc nevadilo a ládoval se se skandarem vajíčky, párky, slaninou, fazolemi a topinkami. Skandar se chtěl zeptat, odkud se vzali peníze na tolik jídla, ale rozmyslel si to. Dneska se závodí o pohár chaosu. Na tátovi bylo vidět, že chce všechno pustit z hlavy a Skandar to chtěl taky. Jen pro dnešek. A tak si přitáhl z brusu novou tubu majonézy, vymačkal jí na všechno, co měl na talíři a zazubil se, když to hezky začvachtalo. Tak co? Pořád fandíš Espen McGrathové a chladu nového věku? Zeptal se táta s plnou pusou. Já zapomněl, jestli si k nám chceš pozvat kamarády, abyste se mohli koukat na závod společně, tak můžeš. To dělá hodně děcek, ne? Ať o nic nepřijdeš. Skandar zavrtal pohled do talíře. Jak by mu mohl říct, že nemá žádné kamarády, které by mohl pozvat. A co hůř, že je to svým způsobem tátova vina. Problém byl v tom, že Skandar se staral o tátu, když mu nebylo dobře, když neměl moc dobrou náladu, a přicházel kvůli tomu o spoustu normálních věcí, které má člověk dělat, aby si našel kamarády. Nemohl po vyučování blbnout v parku. Neměl kapesné na to, aby si mohl zahrát na automatech nebo si potají doběhnout na Margejtskou pláž na smaženou rybu z hranolky. Skandarovi to zpočátku nedocházelo, ale právě tady se z lidí stávali opravdoví kamarádi. Ne při hodinách angličtiny, ani nad okoralým pudinkem o velké přestávce. A protože se Skandar staral o tátu, občas ani nemýval čisté oblečení, nebo si nestíhal vyčistit zuby. A lidé si toho všímali. Vždycky si toho všimli a zapamatovali si to. Pro Kenu to, kdo ví, proč nebylo tak hrozné, podle Skandara jí pomáhalo, že je sebevědomější než on. Vždycky, když Skandar zkoušel vymyslet nějakou chytrou nebo vtipnou odpověď, zasekl se mu mozek. Za chvíli ho pak něco napadlo, ale tváří v tvář spolužákovi nebo spolužačce měl v hlavě jenom takový divný bzukot a prázdno. Kena s tím problém neměla. Jednou jí slyšel, jak spražila skupinku holek, které si šeptali, že jejich táta je podivín. Můj táta je moje starost, pronesla sledovým klidem. Nepleťte se do toho, nebo budete litovat. Ti se věnují svým rodinám, tati. Zamumlal nakonec skandar a cítil jak rudne. To se mu stávalo vždycky, když neříkal celou pravdu. Ale táta si toho nevšiml. Začal skládat talíře na sebe a to byla tak neobvyklá podívaná, že skandar musel zamrkat, aby se ujistil, že se to opravdu děje. A co Owen? S tím se hodně kamarádíš, ne? Owen byl ze všech nejhorší. Táta si o něm myslel, že je Skandarův kamarád, protože od něj jednou viděl stovky oznámení na Skandarově mobilu. Skandar se nezmínil, že SMSky od něj nebyly ani trochu milé. No jo, ten pohár chaosu miluje. Skandar vstal a šel pomáhat s nádobím. Ale sleduje ho u prarodičů a ti bydlí kilometry daleko, Tohle si dokonce ani nevymýšlel, protože slyšel Owena, jak si na to stěžuje svojí partě. Těsně předtím, než vytrhl Skandarovi tři stránky z učebnice matiky, zmačkal je a mrskl mu je do obličeje. Keno! Zařval z ničeho nic táta. Už to brzy začne! Jelikož se nedočkal odpovědi, zašel do jejich pokoje a Skandar se posadil na pohovku. Televizní přenos už byl v plném proudu. Nějaký hlasatel zrovna v hlavní aréně, hned u startovací závory, dělal rozhovor s jednou bývalou účastnicí závodu. Skandar zesílil hlasitost. A myslíte si, že dnes uvidíme nějaké divoké bitvy živlů? Hlasatelova tvář byla zrudlá vzrušením. Určitě, odpověděla jestkyně a přesvědčeně přikývla. Mezi soutěžícími by se našla opravdu pestrá směs dovedností, Tyme. Lidé se upínají na ohňové schopnosti Federika Jonese a krve soumraku. Ale co Emma Templetnová a Metla Hor? Jsou sice zpříznění se vzduchem, ale je to dvojice mnoha talentů. Lidé zapomínají, že nejúspěšnější uchazeči o pohár chaosu vynikají ve všech čtyřech živlech, nejen v tom, se kterým jsou zpříznění. Čtveroživlů. To oni byli jádrem zkoušky zlíhnutí. Skandar trávil hodiny tím, že se učil, kteří slavní jednorožci a jezdci jsou zpříznění s ohněm, vodou, zemí nebo vzduchem a jakým útokům a obranám dávají přednost při soubojích v povětří. Žaludek se mu sevřel nervozitou. Nechtělo se mu věřit, že zkouška bude už pozítří. Táta se vrátil. Tvářil se ustaraně. Hned přijde, oznámil a přisedl si ke Skandarovi na ošoupanou starou pohovku. Vy mladí to vlastně ani nemůžete pochopit, vzdychl s pohledem upřeným na obrazovku. Když naše generace před třinácti lety prvně sledovala závod o pohár chaosu, stačilo nám vědět, že ostrov existuje. Na jezdce už jsem dávno neměl věk, ale závod, jednorožci, živly, to nás uhranulo. Mně i tvojí mámu. Skandar ani nedutal a neodvažoval se odtrhnout oči od obrazovky, na níž jednorožci vcházeli do arény. Táta mluvil o Skandarově a Kenině mámě jenom při závodu o pohár chaosu. Skandar už v sedmi letech věděl, že nemá smysl vyptávat se na ní kdykoliv jindy. Zjistil, že táta potom bývá naštvaný a tak smutný, že pak několik dní nevyleze ze svého pokoje. Co pamatuju, tvoje máma nebyla nikdy tak dojatá, jako ten den, kdy prvně vysílali pohár chaosu. Pokračoval táta. Seděla přesně tam, co teď sedíš ty. Usmívala se a plakala a chovala tě v náručí. To ti byly teprve dva měsíce. Skandar to už slyšel, ale vůbec mu to nevadilo. Vyprávění o mámě se s Kenou nemohli nabažit. Babička Tátová máma jim o ní taky povídala, ale nejvíce jim líbilo, když o ní mluvil táta, protože ten jí měl rád ze všech nejvíc. A někdy, když ty historky opakoval, přidával k ním nové podrobnosti. Třeba jak mu Rosemary Smithová vždycky říkala Bertie, nikdy Roberte. Nebo jaký bavilo zpívat si ve vaně, nebo jaké květiny měla nejradši, macešky, nebo který živel jí bavilo sledovat nejvíc vodu při prvním a posledním závodu o pohár chaosu, který kdy viděla. Nikdy nezapomenu, dodal táta a díval se přímo na Skandara, jak tě máma po tom prvním poháru chaosu vzala za ručičku, zakroužila ti špičkou prstu pod lani a zašeptala potichu, jako by se modlila, slibuju ti jednorožce prcku. Skandar stěžka polkl. Tohle mu táta ještě nevyprávěl. Možná si to schovával na rok, kdy měl Skandar dělat zkoušku zlíhnutí. Možná to ani nebyla pravda. Skandar už se nikdy nedozví, jestli mu Rosemary Smithová opravdu slíbila jednorožce, protože bez varování, tři dny poté, co pevnina poprvé zhlédla závod jednorožců, Skandarova máma umřela. Skandar by to tátovi nikdy nepřiznal. Dokonce ani Keně ne. Ale kromě jiného měl závod o pohár chaosu tak moc rád, protože měl pocit, že ho zbližuje s mámou. Představoval si ji, jak sleduje jednorožce. Jaký v hrudi sílí napětí stejně jako jemu. A bylo to, jako by u toho byla s ním. Kena se přihnala do pokoje s miskou ovesných vloček v ruce. To myslíš vážně, Skare? Majonézu ke snídani? Ukázala na v upatlaný talíř nahoře ve dřezu. Pořád ti říkám, že si musíš najít lepší oblíbený jídlo, bráško. Skandar pokrčil rameny, Kena se zasmála a vmáčkla se na gauč vedle něj. Koukněte, kolik oba zabíráte místa. Za rok už budu sedět na podlaze, rozesmál se táta. Skandarovi se sevřelo srdce. Když zkouška dopadne dobře, za rok už tady nebude. Bude sledovat závod o pohár chaosu osobně, na ostrově a bude mít svého vlastního jednorožce. Přiznej barvu, Keno, komu fandíš? Zeptal se táta a naklonil se přes Skandara. Kena se zadívala na televizi a rozmrzele přitom žvíkala. Před chvílí říkala, že Espen a chlad věku nevyhrajou. Ozval se Skandar a díval se, jak na to Kena bude reagovat. Zabralo to. Třeba to Espen dokáže jindy, ale pro vodovládkyni tohle není dobrý závod. Kena si zastrčila zbloudilý pramínek vlasů za ucho. Skandar ten posunek znal tak dobře, že se při pohledu na něj cítil v bezpečí. Jako by Kena měla být v pořádku, i kdyby ji opravdu za rok zanechal na gauči samotnou státou. Zavrtěl hlavou. Vždyť ti říkám, že Espen nebude odkázaná jenom na vodní živel. Na to je moc chytrá. Určitě využije i ohňový, vzdušný a zemní útoky. Jenže jezdcům jde vždycky nejlíp jejich zpřízněnej živel Skare. Proto se mu přece taky říká zpřízněný. Hele, i kdyby Espen útočila ohněm, nebude to nic ve srovnání s tím, co dokáže skutečný ohňovládce. Nebo snad jo? No dobře, tak kdo podle tebe vyhraje? Skandar zpozornil, protože táta zesílil hlasitost ještě víc a komentátor už byl napětím bez sebe, zatímco soutěžící v Brněních se zastartovací závorou strkali o místa. Emma Templetnová a Metlahor. Odpověděla Kena potichu. Loni byla desátá, je vzduchovládkyně, má velkou výdrž a je odvážná a inteligentní. Přesně taková jestkyně bych byla i já. Bylo to poprvé, co jí Skandar slyšel přiznat, že z ní už jestkyně nikdy nebude. Chtěl něco říct, ale nevěděl co a pak už bylo pozdě. A tak poslouchal komentátora, jak se snaží zaplnit vteřiny zbývající do zahájení závodu. Pro ty z vás, kteří jste si nás právě naladili a díváte se poprvé, tohle je přímý přenos ze čtyřmezí hlavního města ostrova. A tito jednorožci za chvíli vyletí z této proslulé arény a zahájí dostih v povětří, náročnou 16-kilometrovou zkoušku vytrvalosti a bojových schopností. Jestci se při ní musí držet mimo vzdušné boje, jinak riskují vyloučení ze závodu. A to není nic lehkého, když se vás dalších 24 soutěžících snaží při každé příležitosti zasáhnout živelními kouzly a zpomalit. A už se odpočítává. Pět, čtyři, tři, dva a závod začíná. Skandar se díval, jak se 25 jednorožců, každý dvakrát větší než kůň, vrhá vpřed, jakmile se jim startovací závora zvedla nad hlavu. Jestci a jestkyně skrčení v sedlech nabírali rychlost, pobízeli své jednorožce ve snaze ujmout se vedení hned na začátku a vrážili přitom obrněnýma nohama do soupeřů, jedoucích nalevo i napravo od nich. A pak došlo na Skandarovu oblíbenou část – Jednorožci začali roztahovat obrovská opeřená křídla a stoupat vysoko nad písečný povrch arény. Mikrofony v přilbách přenášely výskot jezdců. A ještě něco. Zvuk, při němž Skandara pořád ještě mrazilo v zádech, i když ho slýchal při závodu o pohár chaosu od jak živa, rok co rok. Hrdelní řev z hlouby jednorožčích hrudí děsivější než lví pradávnější a prapůvodnější než cokoliv, co kdy Skandar slyšel na pevnině. Byl to ten druh zvuku, před kterým by člověk nejradši utekl. Jednorožci ve vzduchu bojovali o nejlepší místa a odstrkovali jeden druhého, až plechová brnění řinčela a drhnula o sebe. Špičky rohů se jim leskly ve slunci, když se jimi snažili nabrat protivníky. Kolem skřípajících zubů se jim tvořila pěna a nozdry jim rudě žhnuly. Jakmile vzlétli, obloha se rozzářila živelní magií. Ohnivými koulemi, prašnými bouřemi, blesky a vodními stěnami. Bitvy v povětří zuřily na pozadí bílých beránků. Jestci a jestkyně se zoufale snažili probojovat nakonec do stihové dráhy a pravé dlaně jim plály mocí živlů. A jejich soupeření nebylo nic hezkého. Jednorožci se navzájem kopali, vyhryzávali jeden druhému kusy masa z boků a vrhali po sobě zášlehy živlů, když se někdo ze soupeřů ocitl v dosahu. Po třech minutách už kamera zachytila jednorožce s jestkyní, vlasy jí hořely a jedna ruka bezvládně vysela, jak prudce klesá k zemi a nouzově přistává. Z jednorožčího křídla i světlovlasé hlavy jestkyně stoupal dým. Komentátor zaúpěl. Z letošního závodu tedy už vypadává Hillary Wintersová s ostrobřitou lilií. Vypadá to na zlomenou ruku, pár ošklivých popálenin a lilie má zřejmě poraněné křídlo. Kamera se vrátila k vedoucí skupince. Federico Jones a krev soumraku zápolili ve vzduchu s Espen McGrathovou a chladem nového věku. Espen si vyčarovala ledový luk a sázela Federíkovi do obrněných zad jeden šíp za druhým, aby ho zpomalila. Federico měl sice planoucí štít a šípy na něm rozstávaly, ale Espen měla dobrou mužku a chlad nového věku už ho doháněl. Jenže Federico ještě neskončil. Když Espen zarejdovala s chladem blíž, nad hlavou jí vybuchly plameny. Federico útočí ohnivou lavinou! Komentátorův hlas zněl ohromeně. Tu je v takové výšce a rychlosti hodně těžké, ale... No ne, podívejme! Kolem chladu nového věku i kolem Espen se stahovala pavučina z ledových krystalků a uzavírala je v tak pevném zámotku inovatky, že jim ohnivá lavina nemohla ublížit. Skandar viděl, jak Federico zklamaně povykuje, protože po vyčerpávajícím ohňovém útoku začaly z krví soumraku zaostávat, zatímco Espen prorazila svou ledovou skořápku a předhonila je. V čele jede Tom Nazary na Ďáblově pláči a za ním Emma Templtnová na Metlehor. Třetí je Elodie Birčová na Říčním princi a za touto úžasnou kombinací vzduchu a vody je teď na čtvrtém místě Espen McGrathová na chladu nového věku spolu s... Ale vypadá to, že Espen chystá něco dalšího. Zarazil se komentátor a pokračoval už hlasitěji. Zrychluje! Chlad nového věku nabral neuvěřitelné tempo, až mu křídla splynula do jedné velké šmouhy. Espen se s vlajícími zrzavými vlasy prořítila kolem říčního prince a úhybným manévrem jen tak tak unikla zásahu bleskem. V zápětí se obrovská šedá křídla jejího jednorožce přehnala kolem keniny oblíbenkyně metly hor i černého jednorožce Toma Nazáriho. ďáblova pláče. A Espen se ujala vedení. Jo! Skandar vítězně zvedl ruce. Sice to k němu moc nesedělo, ale tohle bylo něco úžasného, neuvěřitelného. Nikdy jsem nic takového neviděl, zvolal komentátor. Podívejte, jaký má náskok! Kena zalapala podechu. Nespouštěla oči z jednorožců blížících se do cíle. To se mi snad zdá. Zvítězí o sto metrů, vyjekl další komentátor. Skandar přihlížel s otevřenou pusou, jak chlad nového věku dosedá kopity na písek arény. Espen ho pobídla vpřed a když projížděla pod cílovým obloukem, v očích jí svítilo sveřepé odhodlání. Skandar vyskočil a začal nadšeně křičet. Oni vyhráli, vyhráli, vidíš, Keno, já ti to říkal, já to věděl, já to věděl. Kena se smála, oči jí zářily a vítězství bylo díky tomu ještě lepší. No dobře, Skare, to bylo fakt něco, to musím uznat. Ty ledové krystalky, to bylo mazaný. Ještě jsem neviděla... Počkat. Táta stál těsně u obrazovky. Něco se děje. Skandar k němu přistoupil z jedné strany a Kena z druhé. Bylo slyšet, jak diváci křičí, ale už ne nadšením, strachem. Jednorožci už nedobíhali pod obloukem do cíle. Komentátoři zmlkli, a přímý přenos ustrnul. V záběru byla jen aréna, jako by kameramani opustili svá stanoviště. Uprostřed arény přistál jednorožec. Nepřipomínal žádného z ostatních. Krev soumraku, chladnového věku ani metlu hor. Jejichž vítěznou přehlídku přerušil. Tenhle jednorožec měl skoro holá křídla jako netopír a byl na kost vyhublý, podvyživený. Místo očí měl strašidelné rudé škvíry. Tlamu měl potřísněnou zaschlou krví a cenil zuby na soutěžící, jako by je vybízel k útoku. Skandarovi se rozbřesklo, až když uviděl, že jednorožec má průsvitný roh. To je divoký jednorožec, vydechl. Jako v té staré nahrávce, kterou ostrov ukázal pevnině. V té, co před lety přesvědčila pevninu, že jednorožci jsou skuteční. V té, kde napadli tu vesnici. Něco se děje, zopakoval táta. To nemůže být divoký jednorožec, zašeptala Kena. Někdo na něm jede. Skandar si člověka, aspoň si myslel, že je to člověk, sedícího na jednorožci nevšiml. Postava na sobě měla černý rubáš, dole rozedraný na cáry a ten se třepetal a vzdouval ve větru. Tvář měla od krku až k temeni překrytou širokým pruhem bílé barvy Nahoře přecházejícím v krátké tmavé vlasy. Jednorožec se vzepěl na zadní, zahrabal kopyty ve vzduchu a vydechl hustý černý dým. Přízračná postava na jeho hřbetě Jásavě zavila. Jednorožec zavřeštěl a arénou se začal valit kouř. Skandar se díval, jak se jednorožec blíží k závodníkům a kolem kopyt mu probleskují jiskry. Pak z dlaně postavy vyšlehl bílý paprsek a prozářil celou obrazovku. Těsně předtím, než scéna beze zbytku zmizela v černém dýmu, se postava otočila a pomalu a uvážlivě namířila dlouhým kostnatým prstem přímo do kamery. Pak už televize přenášela jen zvuk. Výbuchy živelní magie a říčení jednorožců. Další výkřiky zdavu a neklamný dusot nohou, jak se ostrované pokoušeli utéct z hlediště. Lidé se tlačili kolem kamery a Skandara rozeznal ve změti vyděšených hlasů jedno slovo, opakované pořád dokola. Jehla. Skandar v životě neslyšel o nikom, kdo by se tak jmenoval, ale čím častěji diváci to jméno šeptali, ječeli a vykřikovali, tím většímu nahánělo hrůzu. Otočil se k tátovi. Ten pořád ještě nevěřícně zíral na černý dým, vířící na obrazovce. Kena ho s otázkou předběhla: Tati, zeptala se potichu Kdo je to jehla? Pšt. Táta zvedl ruku. Něco se stalo. Záběr se projasnil a dým se zvedl. Na písku klečela jakási postava, z jejíž úst se linulo něco mezi vzlikotem a křikem. Pořád na sobě měla brnění s modrým nápisem McGrathová na zádech a ostatní jezdci a jezdkyně stály kolem ní. Prosím, kvílela Espen na celou arénu. Přiveďte mi ho zpátky! Prosím! Federica Jones se už přešel veškerý bitevní zápal a podařilo se mu ji zvednout ze země, ale Espen naříkala dál. Má ho jehla, je pryč, vyhráli jsme a jehla. Espen se zalkla posledním slovem. Po tváři umazané od prachu jí stékaly slzy. Čísi přísný hlas práskl jako byč. Vypněte ty kamery, hned! Tohle nesmí pevně navidět. Okamžitě je vypněte! Jednorožci začali vydávat ohlušující vřízkot a řev. Jezdci a jestkyně se vyhoupli do sedel a snažili se je uklidnit, zatímco jednorožci se vzpínali, běsnili a Skandarovi připadalo, že je nikdy neviděl nahánět takovou hrůzu. Na písku zůstala stát jen jedna z 25 soutěžících. Vítězná vodovládkyně Espen McGrathová, ale její jednorožec chlad nového věku, nebyl nikde v dohledu. Kdo je to jehla? Zopakovala Kena naléhavě otázku. Ale nikdo jí neodpověděl. Kapitola druhá Zamčeno Paní učitelko, řeknete nám, kdo je jehla? K čemu potřebuje jehla chlad nového věku? Jak to, že jehla jezdí na divokém jednorožci? Může se jehla dostat na pevninu? Ticho! Houkla paní učitelka Bantresová a prsty si promnula spánky. Třída se stišila. Skandar ještě nikdy neslyšel paní učitelku křičet. Dneska mám už čtvrtou hodinu líhnutí, pronesla a opřela se loktem o bílou tabuli. A povím vám to též, co jsem řekla ostatním. Nevím, kdo je jehla. Nevím, jak je možné, že jezdí na divokém jednorožci. A jistě vás taky vůbec nepřekvapí, že nemám ponětí, kde je chlad nového věku. Nikdo nedokázal celý den mluvit o ničem jiném než o závodě. To nebylo nic neobvyklého, byla to největší událost roku. Ale letos to bylo jiné. Lidé měli strach. Hlavně děti ve Skandarově věku po celé zemi, protože je den na to čekala zkouška zlíhnutí. Paní učitelko, přihlásila se Maria. Moji rodiče nechtějí, abych šla ke zkoušce. Bojí se, že na ostrově není bezpečno. Několik dalších přikývlo. Učitelka se napřímila a přejela je pohledem spod na zrzlé ofiny. Kromě toho, že absolvování zkoušky zlíhnutí je povinné ze zákona, kdo mi řekne, co by se stalo, kdyby Maria byla souzena některému z jednorožců v líhni a neodpověděla na volání? Odpověď znali všichni, ale první se ozval sami. Kdyby Maria nebyla u její jednorožec by si nevytvořil pouto ke své přisouzené jestkyni. Vylíhl by se divoký jednorožec. Přesně tak, přitakala učitelka. A vypadal by jako ta příšerná stvůra, kterou jste viděli na závodě. Já přece s mámou a tátou nesouhlasím, namítla Maria. Stejně půjdu ke... Učitelka si ji nevšímala. Ostrov nás před patnácti lety požádal o pomoc s nedostatkem jezdců. Chápu, že to, co se stalo vás všechny, vyvedlo z míry. Mně taky. Ale nikdo z mých žáků se nebude vyhýbat svým povinnostem. A pokud je vám souzený nějaký jednorožec, je ještě důležitější než kde jindy přispět k jeho vylíhnutí teď, když nám tady řádí jehla. Dostanete jen jednu šanci a letos jste na řadě. No já si teda myslím, že je to celý jeden velký podfuk. Protáhl ze zadní lavice Owen. Podle mě to nebyl vůbec žádný divoký jednorožec, jenom tak vypadal. Četl jsem to na internetu a... Ano, díky Owene, utnula ho učitelka. To je další možnost. A teď si všichni ještě zopakujeme vybrané otázky. Ano? Skandar se zamračil a zadíval se do učebnice líhnutí. To přece nemůže být pravda. Kdyby to byl jen něčí kanadský žertík, proč by všichni ostrované měli takový strach? Jak mohla ta postava v černém rubáši čelit celému závodišti nejmocnějších jednorožců na ostrově a ukrást chlad nového věku? A kdo nebo co je jehla? Skandara mrzelo, že nemá nikoho, s kým by si mohl šuškat vzadu při vyučování a vyzvídat, co si o tom myslí. Místo toho si načrtl tajemného divokého jednorožce na okraj stránky v Sešitě. Kreslení bylo to jediné, kromě jednorožců, co ho opravdu bavilo. Mohl si přitom představovat sám sebe na ostrově. Skicák měl plný obrázků bojujících jednorožců nebo klubajících se vajec ale někdy kreslil i pohledy na moře nebo karikatury Kenny nebo, jen občas, svoji mámu podle jedné staré fotky. Nebylo to poprvé, kdy ho napadlo, co by tomu všemu asi říkala. Po vyučování čekal skandar na Kenu u školních vrat sám, jako vždycky. A listoval si svými zápisky zlíhnutí. Pak uslyšel zvuk, který by poznal kdekoli. Owenův smích. Když se Owen smál, vždycky klesal hlasem, aby zněl starší, víc jako chlap. I když Skandar měl dojem, že to zní spíš jako chrchlající kráva, která má zácpu. Teď jsem si je koupil, vykřikl nějaký vyšší hlas. A mám se o ně rozdělit s mladším bráchou, prosím, nechte. Berieroji, vyštěkl Owen. Roy patřil k Owenovým obvyklým kumpánům. Owen a Roy obstoupili u na hřišti nějakého nevysokého kluka ze sedmičky. Měl bledou, pihovatou pleť a světle zrzavé vlasy, které Skandarovi připomínaly Espen McGrathovou. Hej! Skandar se k ním rozběhl. Bylo mu jasné, že toho bude litovat a možná to i odskáče ranou do obličeje ale nemohl jen tak nechat toho kluka, ať si s Owenem poradí sám. A Owen navíc uhodil Skandara už hodněkrát. Skandar si na to tak nějak zvykl. Když k ním došel, zjistil, že Roy vzal tomu sedmákovi hrst chaosových karet. Jak to se mnou mluvíš? Přistoupil ke Skandarovi Owen. Skandar rychle mával na Zrska, ať se schová. Zrsková hlava zmizela za zítkou. Jenom jsem si říkal, jestli si nechceš půjčit moje poznámky. Odpověděl Skandar. Odvaha ho rychle opustila. Na Ovena nemůže jen tak halekat a čekat, že mu to projde. Co ho to napadlo? Oven se ušklíbl, vytrhl mu poznámky z výhnutí a podal je Rojovi. Ruce měl tím pádem volné a tak ještě bouchl Skandara pěstí do ramene. Roj zalistoval se šitem a zahuhlal. Samý líhnutí. Bezva, tak já půjdu. Skandar udělal krok stranou, ale Owen ho chytil za bílou košili. Skandar ucítil tužící pěnu, kterou si Owen dával na vlasy, aby měl správný rozcuch. Snad si vážně nemyslíš, že uděláš zkoušku zlíhnutí, co? Prohlásil Owen s předstíraným údivem. Jo, tak ty si to myslíš, No ne, to je roztomilý. Roj tupě přikývl. Myslí, tohle jsou poznámky z opakovacích hodin. Kolikrát už jsem ti to říkal? Owen se naklonil až úplně ke Skandarovi. Z lidí jako ty se nikdy nestanou jezdci. Jsi na to moc slabý, moc zakreslej, moc ubohej. Něco tak nebezpečného jako jednorožec bys ani neuměl ovládat. K tobě by se víc hodil pudl. No jasně, Skandare, pořiď si pudlíka a jezdi na něm. Aspoň se všichni zasmějeme. Owen už napřahoval pěst k úderu na rozloučenou, když v tom ho někdo chytil ze zadu za ruku a z prutka trhl. Zemská přitažlivost měla zřejmě Owena ráda ještě méně než Skandar. Owen upadl a s hlasitým bum přistál přímo na asfaltu. Nad ním se tyčila Kena. Ať už tě tady nevidím, Jinak nebudeš fňukat jenom kvůli naraženému zadku. V hnědých očích se jí nebezpečně zablízklo a Skandara se zmocnila pícha. Jeho sestra je prostě fakt hustá. Owen se vydrápal na nohy, otočil se a dal se na útěk. Roy běžel hned za ním a v ruce pořád držel zápisky zlíhnutí. Kena si toho všimla. Hele, tu je Skandarovo písmo, pojď sem! a rozběhla se za nimi ke školním vratům. Skandar nakoukl za zítku. Srdce mu rychle bušilo. Už se můžeš přestat schovávat. Zrzek si k němu přisedl. Tvářil se ustrašeně. Jak se jmenuješ? Zeptal se ho Skandar v lídně. George Norris. Popotáhl zrzek a otřel si slzu. Škoda, že mi vzal ty chaosky. Začal klátit nohama a zklamaně jimi okopávat zítku. Takže, Georgi Norrisy, dneska je tvůj šťastný den, protože... Skandar sáhl do své brašny a vytáhl z ní balíček zběratelských kartiček s jednorožci a jezdci. Jsem ochotnej dát ti pět chaosek, který si vybereš za úžasně výhodnou cenu. Jednoho zadarmika. darmika. tvář se rozzářila. Skandar před ním rozprostřel karty do jejíře. Tak dělej, vyber si. Ve slunci se zaleskl blištivý okraj jednorožčího křídla. George si dal s výběrem na čas. Skandar se snažil nedělat grimasy, zatímco část jeho drahocené sbírky mizela v kapse mladšího spolužáka. Jo, a až ti bude příště Owen vyhrožovat, dodal a zvedl se. Řekni mu, že se znáš s mojí ségrou, Kenou Smithovou. To ona s ním škubla? vyzvídal George s vykulenýma očima. Šel zní fakt strach? Přímo děs! Yes! Zaburácela Kena a vyskočila za Skandara na zítku. Skandar se chytil za hruď. Sakra, co blbneš! George vesele zamával. Měj se, Skandare! Kena podala Skandarovi poznámky z lýhnutí. Už zase ti Owen dává zabrat? Musíš mi říct, kdyby se to zhoršilo. Nutí tě dělat za něj úkoly? Proto měl tvoje poznámky? Kena, na rozdíl od táty, věděla, že Owen Skandara už roky šikanuje. Ale Skandar se jí s tím poslední dobou snažil moc neotravovat. Rozrušovalo jí to a bez tak už byla hodně smutná. Nedělám za nikoho úkoly neboj. Já jenom. že doma toho teď máme hodně. Víš přece, že táta je od závodu fakt mimo. Pořád říká, že přišel o jedinou radost v roce a může za to jehla. Už takhle je na tom po závodě vždycky špatně, ale teď je to horší, dořekl za ní skandar. Jo, Ken, já vím. Táta si pouštěl přenos ze závodu pořád dokola. kola, přetáčel ho a zastavoval jako posedlý. Pak vstal, neřekl nikomu z nich ani slovo a šel spát bez jídla. A vím, že zítra děláš, Kena se nadechla, než to dopověděla, zkoušku zlíhnutí, ale kvůli tomu přece nemůže jít všechno stranou, víš? Protože. Já vím, skandar vzdychl. Neměl sílu poslouchat její vysvětlování, jak málo je pravděpodobné, že se opravdu dostane na ostrov. Prostě na to neměl. Ne potom střetnutí s Owenem a Rojem. Naděje na zlepšení, na život daleko odsud, byla to jediné, díky čemu se to všechno dalo snést. Jednorožci byli vším. Kena o ně přišla, ale Skandar se toho snu nechtěl vzdát. Ještě ne. Ne dokud. Není ti nic skare? Kena se na něj dívala. Zastavil se uprostřed chodníku a nějaký klouček v tričku s jednorožcem ho musel zdlouhavě obcházet. Skandar pokračoval v chůzi, ale Kena se nenechala odbít. To proto, že se říká, že na ostrově zrovna teď není bezpečno? To mi nezabrání zkusit otevřít dveře líhně, opáčil Skandar umíněně. Kena do něj šťouchla. Ty jo, tady se někdo chystá vytáhnout do boje. Když si našel toho sekáče v posteli, to si tak statečný nebyl. Jestli se mi vylíhne jednorožec, postarám se o to, aby slupnul všechnu havěť, kterou nesnáším, zavtipkoval Skandar. Ale Kena protáhla obličej jako vždycky, když zabrousili moc blízko k jednorožcům pořád nemohl uvěřit, že tu zkoušku neudělala. Plánovali si, že tím vším projdou spolu. Nejdřív Kena a on za ní pak přijede na ostrov o rok později. Táta by dostal peníze, které se vypláceli každé pevninské rodině jako očkodné za to, že jejich dítě bude žít na ostrově a oni by mu udělali radost. Uzdravili by ho. Jestli chceš, můžu dneska uvařit večeři. Nabídl se skandar provinile zatímco Kena vyťukávala kód u domovních dveří. Vyšli po schodech. Výtah byl už celé měsíce rozbitý, ale nikdo ho nepřišel opravit, ačkoliv Kena si stěžovala už aspoň dvanáctkrát. V desátém patře to jako vždycky bylo cítit zatuchlým kouřem a odstem, a jedna zářivka před číslem 207 bzučela. Kena zastrčila klíč do zámku, ale dveře nešly otevřít. Táta už zase zavřel na zástrčku! Zavolala tátovi na mobil. A znovu. Nic. Zaťukala a pak ještě jednou. Skandar přitiskl tvář k blátivě šedivému koberci na podlaze chodby a zavolal na tátu škvírou pod dveřmi. Žádná odpověď. To nemá cenu! Kena se opřela zády od dveře a sesunula se na zem. Budeme muset počkat, až se probudí a všimne si, že nejsme doma. Ono mu to docvakne. Není to přece poprví. Skandar se opřel o dveře vedlení. Chceš si to ještě jednou projít? Navrhla Kena. Vyzkouším tě. Skandar se zamračil. Určitě se ti chce? Kena si zastrčila za ucho uvolněný pramínek vlasů, pro jistotu ho ještě jednou uhladila a otočila se ke Skandarovi. Vzdychla. Hele, já vím, že od té doby, co mě nepovolali na ostrov, stojím za prd. Nestojíš za... začal Skandar. Ale jo, trvala na svém Kena. Stojím za smradlavej prd, hromadu hnoje, něco ještě horšího než nejzapařenější bobek v kanále. Skandar se rozesmál. Kena už se usmívala.